Ale ne, ale ne, ale ne. Na straně mých z brokovnicí. Utíkej, utíkej, Billy. Já si myslím, že nás nedožene. Blbost. Takže všechny vás vítám u dalšího Let's Play skupiny Stay Steak! Já jsem Kata Murlock a nehráme hru Moonwalls. Takže Spacebarem, nebo Spacem, vychází měsíc. A vždycky, když vyjde, tak se proměníme ve vlkodlaka. A můžeme se v něj proměnit, kde je výhodné, kde chcem. O tom, že vlkodlaci se bojí koček. A nejsem s tím vůbec jistý. Ne! No, a to je všechno v pohodě. Tentokrát nic. Ani se nepokusím, stupidní měch. A teď se vracíme a všude už jsou plakáty. Všichni po nás asi jdou. A kurva. No a jdeme znova. A tak to má několik konců. Tak, ty nezpátky, pokusím se zůstat co nejvíc skrytý. Ani nevěděl, že tohle to jde. A, vlkodlak, který kouří. Opravdu. To je strašnou sochu. To se pro toho měcha. Ne, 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 kurva! Běž, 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 běž! Pomožte mi! Díky, tam jsem v bezpečí. A jde s náma. Mám svou růžovou kočku, růžovou kočku, Co s ní stane, když schodím ty motorky? No, počká na mě. To je věrná kočka. Já jsem zatím asi nehrál žádnou podobnou hru. Myslím, že jsem ho zabil. Jsem ho zabil, ne! Stupidní mnich, kočko. Pomož mi, kočko. Kočko! Bože. A je smutný z toho, že se nemůže zakouřit. Chudák malej. Zkusím povraždit všechny. No prdele! OK, a v tom vězení s náma byla i ta kočka. Co? Celý ten příběh je vlastně jenom o tom, že si šel chlapík, který je vlastně vlkodlak pro cigarety. Nejspíš. Divný. Vůbec proč by dával nějaký automat na cigarety? Za město. Ještě na kraji nějakého útesu nebo co to je? Tak. Policie to vede k sichtu s tím kouřem. Ještě.
Jasně, najdete mrtvolu, která krvácí, jak se do ní stoupnete. Bože. To hodně ty cajti vyšetřil, všude rozlepili plakáty a teďka tam tak postávají na všechno čumě. Ne, já ho nebudu zabíjet, to je nebezpečný. Už to nechci riskovat. Na konci bude určitě něco jako, že cigarety škodí, nebo co tam s tebou. Počkat, co? Přesně tohle jsem čekal. Co na někom přesně jde? Vlkodlak na měsíci je navždy vlkodlak, ne? Co tam dělá ta kočka? No, okej, to už by asi pro dnešek stačilo. Už jsem jak to je dlouhý let's play, a nevadí, to já většinou nikdy. Takže já se s vámi loučím, hru rozhodně doporučuji, dám zase do popisu videa adresu. Dá se hrát samozřejmě přes prohlížeč. A to je tak všechno, takže stay steak!